pořádný potles pro kuchnu Petra Kuchaře, protože nebejt jeho, tak to tady není, dneska není. A ono v tréninku to prostě nějak nevyšlo, takže prosím, velký potles, díky. Yeah!
ukázky taktéž dostal second place rider from Botswana, Alistair Sayers! Fanfára, we are the champions! Lebo čo? První místo Speed and Style na freestyle úplně Máte Kone! My vám všem hrozně děkujeme, že jste přišli. Děkujeme sponzorům. Je to brutální. Sponzorujeme kromě KTM, tak je ho já. Všechno to pije a on dá tenhle líka. Tady to budou být 17 let. Last trick for you! Wow! Tohle ten zakus! Last trick for you! Cliffhanger! From Botswana! 25 let! Nejlepší stylu a Pekko Bordová! Nejlepší stylu a
Tata, pokero, ale starej čere, by ste dopocal štěrk z kamenolomu, tak za starým čete. Jo, malářský omezi říčí, sežene jakýkoliv kamení, pekelný kamení, Hornsvetr, skáter, elektrik, Valodrája z čer. Tak pojď, tři skoky. Pasák. Jeta. Kabelky. Yeah.
třetí pozici. Takže ještě jednou.